Dobrý večer, milé posluchačky, milí posluchači. Vítám vás opět u pořadu Duše K. A dnes to písmenko K bude zastupovat slovo krasovčelaření. Tohleto zvláštní slovo je v erbu dnešního vysílání proto, protože mým hostem je pan Václav Uher, krasovčelař. Dobrý večer. Dobrý večer. Hele, lidské pokolení mělo by víc pokoje, kdyby bylo to, co není, a nebylo to, co je. Nikdy nic nikdo nemá, míti za definitivní, nes nikdy nikdo neví, co se může stát. Řekne se, třeba že se to a to stane tak a tak, ono to pak dopadne docela naopak. Vy jste se dostal ke včelám vlastně až později, že jo? Ne jako mladík, ale jako zralý muž v nějakých 43 letech. Smí se to říct, kolik je vám teď? 62. Takže 20 let už trávíte se včelami. Tak bych se nejdřív zeptal, co vás tomu přivedlo. Jak je to možné, že až ve 43 letech člověk se začne věnovat něčemu takovému, jako jsou včely? Protože to přece není jen tak pustit se do včelaření. Dokonce do krasovčelaření. Za vším hledej ženu. Znáte to? Ano. Tak já jsem začal včelařit, protože začala včelařit manželka. Na výstavě Člověk v přírodě jeden ze včelařů ji přesvědčoval, aby si pořídila včely, že to není žádný problém. A já jsem od nich poodstoupil, aby pak to nemohlo být svedeno na mě, že jsem dal nějaký podnět, tak aby vůbec tam žádný můj podnět nebyl, tak jsem poodstoupil. Manželka byla přesvědčena a tak odpoledne jsme koupili čtvery včelstva. Bylo to na podzim, no a přes zimu jsem si půjčil v knihovně literaturu o včelách, abych věděl, co vlastně si manželka pořídila. Taky jsem jí upozornil, že do včel nepůjdu, ale že jí řemeslný práce udělám, ale do včel mě nedostaneš. No a v průběhu toho studia přes zimu jsem zjistil, že je to podstatně složitější, náročnější chovat včely, ale taky jsem tam objevil velikou krásu v zákonitostech života včelstva i jednotlivých včel. No a abych to zkrátil, na jaře vlastně to došlo k tomu, že manželka mi ty včely předala, od té doby včelařím. Já jsem původně rodilej Pražák a šel jsem ven z Prahy do přírody. Hledal jsem bydliště a působiště, abych byl blíž přírodě, proto že mě ten život, řeknu to naplno, městskej a pražskej, a to ještě byla Praha jiná než je teď, neuspokojoval. Jako bych hledal něco víc. Jo. A to jsem nacházel v přírodě. Taky z Prahy jsem už tehdy jezdil do přírody se povzbudit. No a tak jsem se pohnul a jsem tam, kde jsem. Jmenuje se to tam Podlesí, je tam krásně. A s tím souvisí už potom i ty včely, jo, protože ty k té přírodě patřej. To není náhoda, že si je manželka rozhodla pořídit, sice na přímluvu toho včelaře, který už nežije, ale to nic není náhoda. I u těch včel jsem poznal, že nic není náhoda. Všechno má svoji příčinu a svůj následek. A náhodou člověk nazývá pouze to, kdy nevidí souvislosti, nezná příčinu a nezná následek. Kde zná příčinu a následek, už neříká té události náhoda. Ale kde tu příčinu a následek nezná, tak to říká, to byla náhoda. A když je to špatný, tak je to špatná náhoda. A nebo když je to dobrý, tak je to šťastná náhoda. Ale náhoda neexistuje. Všechno je ve vesmíru příčina následek. Pak přišly ty včely a tu přírodu se mohl vnímat hlouběji než předtím. A raduju se z toho, získávám sílu. Včely mi posilují, když jsem unaven a přijdu ke včelám a vrátím se, i když tam makám fyzicky, ale vrátím se občerstvem, jo, to mi dávají včely. Když podzim stromů větve sklání a při klekání obzor kleká těch cvrčků na svažité stání, ach bože, jen nepolekat tam, kde jsem kdysi přeběh loučku,
teď zvolna míjím boží muka, poutnickou holí potichoučku, těm cvrčku lichý rytmus ťuká. Košili sléknu propocenou a vánek pohladí mě za to, zastudí hlína do kolenou a slunce listin sype zlato. Nemáme poklad v boží bance, nic víc jsme v světě nestačili, než projít cestu ke studánce a zažít jednu krásnou chvíli. Jsme jí radostná, poskočí si, když dolů plyne, ta studánka už věky zná, zpívat jak cvrček v křemelině. Tak před ní klečím na kolenou, snad opustím ji neskalenou. Je z čisté vody čistá píseň, ve které nebe zrcadlí se. Ve sklání a při klekání obzor kleká, těch cvrčků na svažité strání. Ach bože, jen je nepolekat, nemáme poklad v boží vance, nic víc jsme v světě nestačili, než projít cestu ke studánce a zažít jednu krásnou. Děda mý ženy, to byl včelař, muž, který se dožil vysokého věku, protože on pořád jedl med, on do všeho jedl med. Děda vždycky nám udělal kafe a do toho kafe vzal lžíci medu, říkal, tu máš, oslaď si to a šubo. A ten mě třeba naučil i tu kávu sladit medem, protože mi to začalo chutnat. A tenhle ten děda zřejmě díky tomu medu se udržel do těch 93 neuvěřitelné kondici, v takové svěžesti a v takové zvědavosti. On prostě pořád ho to zajímalo, ten život. A včely ho zajímaly, on mi právě vyprávěl, že třeba sedává jen tak u toho úlu a pozoruje včely. Jenom tak, jak lítají, jak se pohybujou. Dívá se na ně. A on sám, ten děda, si prostě přišel na to, za co dostala, myslím, pak nějaká skupinka vědců Nobelovu cenu, že on si sám zjistil, že ty včely vlastně tím, jak poletují, tak komunikují. Že to je nějaká řeč. Že oni vlastně mají ten pohyb. Pak mají taky nějaké to bzučení, to nevím, jestli tím bzukotem taky komunikují. Sledujete i tohle? Jako pozorujete takhle třeba včely, sedíte si u úlu a díváte se na ně? A co se v tu chvíli odehrává? Dá se to popsat? Můžu potvrdit to, co říkáte vašemu dědovi, plně rozumím. Úplně jak jste to teď vyprávěl, tak to prožívám, ale nevím, jestli je to popsatelný. Takovýhle hluboký citový zážitky dokážou popsat někteří spisovatelé. Takovýhle prožitky, prostě emotivní. Já to můžu jenom potvrdit a pozvat k těm prožitkům, aby to, ale nemůžu to, neumím o tom vyprávět. Ale ta komunikace u včel, když se podívám dovnitř, do včelstva, jo, na plásty, tak tam je krásná komunikace včel mezi sebou. Vždycky jsem velice potěšen, jak se sejdou 2, 3, 4 včely.
včely a ty kadýlkama se ošahávají. To už jim vědět, co si povídají. A já nikdy to nevím. No. Nebo dělají tanečky, to je známý, že včela na plástu začne vrtět křidýlkama a otáčí se, třese se jakoby a otáčí se. V tu chvíli se k ní z plástu se běhnou další včely a pozorují. Tomu se říká včelí tanečky. Tvrdí se, že tímto způsobem oznamuje tato včela ostatním včelám, jak daleko je snůška nektaru, jak ta snůška je vydatná a kterým směrem dokonce. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, ale jestli se dá v tom včelstvu pozorovat nějaká emoce? Je to tam zřetelně pozorovatelné. Mm-hmm. Vztek třeba, začnu vztekem, když se jim nelíbí, že do nich člověk nakukuje, dokážou to vztekle dát najevo, ale jsou tam hezčí věci, hezčí zážitky. Když se vylíhne matka, řeknu to takhle, dělám oddělek, 6 rámků, je tam matečník, vylíhne se neoplozená matka, a já tam nakukuju, víte, já to potřebuju. A tak jsem si všiml, že ten odděleček s těmi obyvateli jo, má náladu takovou v očekávání, trpělivosti, ale i netrpělivost je tam, jo, ale nucená trpělivost, to si nenamlouvám, to na těch včelách je vidět, oni to vyzařujou. Pak, jak jsem říkal, kontrolu, jestli už ta neoplozená matka už je oplozená a klade, tak do toho plemenáče vlezu, já nevím, třeba za pár dní a už na pohledu těch včel, na jednání těch včel vidím, hele, tady hledej vajíčka, tady už bude klást. Protože jsou spokojení, takhle klepou křidýlkama, šustěj, to včelstvíčko šustí, jako popraskává, jo. Občas se ozve takový zvuk, tak tady hledej vajíčka a vždycky je tam najdu. V tomhle tom rozpoložení. Naopak, když se stane, že se matka ze snubního proletu nevrátí, protože můžou být se zobnutý vlaštovkama, jo, to běžně, jo, to se stává, tak to včelstvíčko je smutný, hučí a až i kvílí. Když to trvá díl, tak kvílí. Dokud má plod ještě, tak je to v pořádku, ale jakmile je včelstvo bez plodu, tedy bez možnosti odchovat si novou matku, další takovou záložní, prostě takovou, ty nebejvají kvalitní, ale furt ještě možnost, že si to včelstvo může matku odchovat. Jakmile ten plod tam není, už ta možnost schází, to včelstvo pláče, doslova. Kdybyste to viděl, viděl byste, jak včelstvo pláče. Skučí, sténa, takový zvuky, no. Prostě rozpoznáte to. Vy pro ano. Vás je to jasný, pro vás je to zřetelný. Tím, jak jste s nima hodně pohromadě, tak tu náladu cítíte hned. No, já se s nima zžívám. Právě to je to, co mi ty včely přinášejí, jo. Že tyto radosti s nima prožívám a ve vztahu k přírodě, protože na přírodě jsou závislí a i se mi to vrací ve vztahu k lidem. Jednak kladně, ale jednak i záporně. Kdy je mi líto, že to společenství včel ve včelstvu je na vyšší úrovni než třeba naše politická komunikace, ale i co do počtu. Ty strany dohromady, členstvo a tak dále, tak to ve včelstvu není. To by zřejmě ani to včelstvo, kdyby tam byl takový vztah, jako je to tady mezi lidmi, tak by uhynulo během několika týdnů, ani ne, snad dnů. Ty včely jsou závislí na spolupráci, jedné závislá na druhý včelejů. Některý včely stavějí, když jsou v tom období stavitelky, tak stavějí dílo, jsou krmení ostatníma. Jiný nosej, letavky jenom nosej, nic jiného. Tam nejsou žádný účty, prostě. Každá ta včela dává ze sebe maximum. Maximum pro celou tu společnost v tom úlu. Něco v nás chce tančit po prstích slunce. Slunce? Něco v nás chce tančit po prstích slunce. Na střechách domů i v kronách. Něco v nás chce tančit slunce. Po prstích slunce. Opět po posedlo. Něco v nás chce tančit domů. Do konec slunce. Slunce. Něco
co v nás chce tančit, po posedlo, po prstích slunce, na střechách domů i v kruhu, co v nás chce tančit, slunce, po prstích slunce, si opět po posedlo, něco v nás ze střechy domů do prstích slunce, slunce, něco v nás chce tančit, po posedlo, po prstích slunce, na střechách domů i v kruhu, co v nás chce tančit, po prstích slunce. Něco v nás, něco v nás chce tančit, po prstích slunce, slunce, něco v nás chce tančit. Pro mě to je hrozně napínavý, co povídáte, protože samozřejmě, že jsem někdy viděl včelu, samozřejmě, že jsem dostal někdy žihadlo, taky jsem ochutnal med, ale vlastně do toho úlu jako takovýho jsem se nikdy nekouk. My žijeme ve světě, kdy spoustu věcí jen tak přehlížíme. Máme strašně důležité starosti, potřebujeme si koupit auto nebo vyměnit kolo, potřebujeme novou televizi, nový počítač, nový typ mobilu, potřebujeme pořád něco schánět. No a přehlížíme, že to je ten život prostě, že to je ten skutečný život. A kdyby třeba nebylo včel, tak tu nebudeme ani my. My si to tak myslet třeba nemusíme, nemusíme si těch včel nějak tak jako moc všímat, ale jakmile si uvědomíme, že oni tím, jak pracují, tím, co dělají v tom celku, v té celé ohromné souhře, v té symfonii života, no tak ty včely jak si způsobují to, zařizují to, že my potom máme nějakou potravu, nějaké potraviny. A kdyby ty včely nějakým způsobem odešly, nebo odumřely, nebo my jsme si jich málo všímali a nestarali jsme se o ně pěkně, no tak bychom potom i my sami neměli co jíst. Šli bychom za těmi včelami poměrně brzy. Myslím, že Albert Einstein to byl, kdo řekl, kdyby vyhynuli včely, tak do 4 let vlastně vyhyne lidstvo. A já si myslím, že je potřeba právě se podívat, podívejme se přímo na zákonitosti toho včelstva, jejich existence, abychom si uvědomili tu nádheru, ten zázrak, abychom obrátili pozornost k něčemu, co při tom běžném životě přehlížíme, ale my přitom s tím souvisíme. Neodbytně s tím souvisíme, protože bez těch včel bychom byli, jak se říká, na mydlení. To včelstvo je třeba chápat jako samostatnou bytost. Včelstvo, teda mám na mysli obyvatele, dejme tomu teďka už pouze úlů, protože původní ubytování včel byly dutý vyhnilý stromy, to je na tom taky úžasný, že včely dokážou využít to, co je mrtvé, jo, a dokážou v tom žít, udělat si tam obydlí. Tak tyhle ty dutý stromy už nejsou, to už lesní hospodářství prostě to vylučuje, aby takový stromy byly, takže včelstvo je závislý na člověku. Když se do nějakého sloupu usadí roj nebo do nějaký dutiny nebo do škvíry, tak většinou nepřežije zimu. Takže teď už člověk musí o včely pečovat, tady v našich podmínkách už by nepřežili. Tak ti obyvatelé jednoho úlu, to je takový shromáždění včelých bytostí a jmenuje se to včelstvo. A toto včelstvo je 1800 jedinců až po 80 000 jedinců, záleží na tom, jaký je období, že jo, zimu je slabší, jenom chomáč přezimuje, ale pak v té plné sezóně, červnu, květnu, tak bývá těch včel až i 80 000. Tyto bytosti jsou trojího druhu. Je tam jedna matka, která má za úkol klást vajíčka, je to dokonalá samice s vyvinutými pohlavními orgány. Pak je tam několik stovek trubců, to jsou dokonalí samci, schopní oplození matky. A pak jsou tam 10 000 dělnic, což jsou nedokonalí samičky. Nemají pohlavní orgány, ale za to mají delší sosáček, mednej váček. Na třetím páru nožiček mají takzvaný košíčky. To jsou takový prohlubně v nožičkách, tam ukládají pil. Mají žihadla a mají voskový žlázy v tom zadečku mezi těma jednotlivýma článkama, tam oni potí z voskových žláz takový voskový šlupinky a z těch stavějí potom dílo, tedy ty plásty. Matka má kratší sosáček, protože je krmena včelami, ona sama se nedokáže nakrmit, nemůže sát nektar z květů, ale jenom tím krátkým sosáčkem může přijmout potravu, kterou jí nabízejí dělnice. Ty mají hltanový žlázy, kde vytvářejí mateří kašičku, tou krmějí matku. A matka místo žihadla má kladelko a klade vajíčka. Je to taková továrna na vajíčka v podstatě. V sezóně. A jak je velká ta matka? Jak vypadá? Jak je veliká? Asi takhle, pane Dušek. Malička, normálně jako včela teda. Ne, je větší.
je asi minimálně jako dvě včely na délku. Je to největší brouk ve včelstvu. Pak jsou trubci, ty jsou baculatý a potom... Mají žihadlo trubci taky? Trubci nemají žihadlo. Trubci se ani nedokážou sami uživit, jo. Ani třeba si nasát med, ty jsou živený dělnicema. Mm-hmm. A jak dlouho žije ta dělnice? Jestli se to dá nějak zprůměrovat? Zprůměrovat se to nedá. Dělnice žije podle množství odvedené práce. Ta zimní generace, která v tuto dobu podzimní vlastně se připravuje na zimu, tak ta žije 6 měsíců. Ta má za úkol jenom, aby včelstvo přežilo do jara, tak spotřebovávají tyto dělnice glicidové zásoby, vyrábějí z nich teplo a tím přežívají zimu. Pouze toto. Když to přes sezónu nastává plná práce pro všechny členy včelstva a při té práci právě ty dělnice se upracují. Nespí, včely nespí, takže to, co ve dne přinesou, v noci zpracovávají a ukládají do plástů. A tyto letní včely žijou 6 týdnů. Maximálně. Nebo i kratší dobu. Nebo i kratší dobu, ano, ano. Trubec žije jak dlouho? Dělnice žije 6 týdnů, dejme tomu nejdýl. A celý léto. Ti žijou od jara do podzimu. Od podzimu do jara tam žádnej trubec ve včelstvu není. Takže vlastně žádná včela ani nepřežije to období jaro-podzim? Ani? Ne. Kromě matky teda? Ano, děkuju, že jste mi připomněl matku. Matka žije až 5 let. Může se dožít až i 5 let. A celých těch 5 let žije pouze v úlu. Mm-hmm. Matka se vylíhne v úlu. Je to panenská matka neoplozená. Asi tak do 10 dnů, do 14 dnů, podle počasí, vyletí na snubní prolet, se tomu říká. Tam se spáří z několika trubci v letu, zásadně v letu. Mm-hmm. Jo, to nemůže být v úlu anebo na kvítku. Ne. Zásadně v letu, asi 10 až 15 metrů. Těm místům se říká trubčí schromaždiště. Tam se jakoby rojejí trubci a tam přiletějí matky, oplodnějí se s trubcema. Trubec ve chvíli oplození umírá a na zem padá mrtvý. Mm-hmm. Matka se vrátí do úlu a od té doby žije pouze v úlu, pokud se nechce včelstvo vyrojit. Mm-hmm. A úl neopouští. Sperma od trubců si ukládá do vlastního semenného váčku, tím se liší od dělnic, protože má semenný váček. Mm-hmm. Ona sama rozhoduje, která vajíčka oplodní a která neoplodní. Z vajíček, která matka oplodní, mm-hmm. tak se líhnou zásadně samičky. Aha. Vajíčka, která matka neoplodní, tak se zásadně líhnou samečci trubci. Aha. Takže neoplozená vajíčka z těch se líhnou trubci a z oplozených vajíček se líhnou samičky. Ale ty samičky jsou ve dvou variantách. Buď dokonalá samice matka, anebo nedokonalá samice dělnice. A rozdíl, proč se líhne dělnice z oplozeného vajíčka a matka ze stejného oplozeného vajíčka, jo? Ten rozdíl je v krmení. Mm-hmm. Jak to dělničí oplozený vajíčko, tak to vajíčko oplozený, z kterého bude matka, 3 dny stojí. Po 3 dnech si lehne, pukne ho oba, stává se z něj larvička. Do 6. dne, čili další 3 dny, krmějí dělnice obě dvě larvičky mateří kašičkou. A další dny jsou krmeny dělničí larvičky medem, kdežto ta larvička v matečníku, z které se má vylíhnout matka, je stále krmena mateří kašičkou, čili v rozdílu kvality krmení. Takže tady to rozhodnou ty dělnice. To rozhodují dělnice, ano. Mně teďka nejde do hlavy to, že ti trubci tam nejsou od podzimu do jara, jak jste říkal, že jsou tam jenom od jara do podzimu. Co s nimi je pak? Dělnice vyháněj. V podletí, to je už tak od července, kdy už včelstvo ty trubce vyhání, protože už nejsou potřební, protože už matky, nové matky už nebudou létat na snubní prolety a ten trubec je tam vlastně jenom na spotřebovávání potravy. Jak to vlastně vnímáte? Vnímáte to jako něco nemilosrdného? Protože někdo by mohl říct, no tak to je teda úplně krutý. Ty včely vlastně, oni vyženou ty trubce a nechají je teda zemřít, že jo, zřejmě někde. Oni se o sebe sami asi postarat neumějí. Jak tohle to vnímáte, ten aspekt tohohle toho koloběhu, jo? Toho, že něco musí zemřít, něco musí zase se
zrodit, jakým způsobem se k tomu stavíte? Je vám líto trubců na podzim? Ne, není mi líto trubců. Trochu líto je mi způsobu, jak končí život, to jo, ale podívejte, dělnice, ta nezahyne v úlu. Mm-hmm. Tady žví, že její život končí, vyletí a už se nevrátí. Aha. Když to trubec taky ví, že už končí a furt se chce do toho úlu vrátit, tak dělnice ho tam nepustěj, to má smůlu. Skály nade mnou, pán v oblacích, brány zamyká, mráz, led a sníh. Léta klopotná a ráj nepřišel. Stále v hlavě mám svý údolí včel. Plástve medový, stříbra vodopád. Ptáci ve křoví, stín, co zve tě spát. Vláčel jsem se tmou a grál neviděl. V dálce přede mnou je údolí včel. Poznají vás včely jako včelaře? Rozpoznají vás, že tam jdete do toho úlu vy? Nebo kdyby tam přišel někdo novej, někdo cizí, budou se chovat jinak? Logicky, pane Jaroslave. Jestliže žije včela 6 týdnů dělnice a pak žije další včela 6 týdnů a pak žije další včela 6 týdnů, tak mě nemůžou ty včely znát. No tak můžou si to přece předat. To já věřím na tyhle ty něco jiného to s koněm ve stáji, anebo třeba i s hovězím dobytkem, dejme tomu, jo. Ty už toho svýho chovatele poznají, protože žijou aspoň 2-3 roky. Některý koně i díl, ale tyto včely, jo, nemají čas zaregistrovat člověka, jo, protože makají, buď makají v úlu, anebo lítají a pak umřou. A pak jsou tam noví včely. Takže za těch, řekněme, 6 týdnů nelze, aby ta včela přijala včelaře jako svého. Mm-hmm. Ale přesto jsem na ně vyzdrál. Jak? No, nevím. Povšiml jsem si, že když manželce bráním ve vyprání svýho včelařského obleku, jo, ona by mi oprala každý týden, ale já ji v tom bráním, tak ten včelařský oděv nasákne včelím pachem a nasáchne pachem úlu. A v tomto oděvu mě přijímají jakoby mezi sebe. Ale když tam přijde někdo jiný v normálním oděvu, tak jsou na něj ostřejší, nechci říct útočnější, protože včela neútočí, včela brání, zásadně brání. Ta neútočí. A nebo když třeba jedu z města a jedu kolem včelstev, který mám někde přistavený u nějaký kultury květoucí a chci se tam podívat, tak tam jdu třeba takhle oblečený, ale to nejde. Ne? To už necítěj tu vůni a už jsem jejich nepřítel. Vetřelec. Vetřelec, no. Jaké jsou takové ty mýty okolo medu? Třeba
Pokud já vím od dědy, tak vůbec není chyba, když med je takzvaně cukernatý. Naopak, to je krystalizace medu je jasným důkazem, že se jedná o kvalitní, teď řeknu to slovo, pravý včelí med. Jo. To, co vidíte na regálech a nekrystalizuje to, jo, to jsou pouze výrobky z medu. Mm-hmm. Připouštím, že tam něco s medem se to otřelo o med, ale je to pouze výrobek. Není to med. A taky by měl med, jak jsem se dozvěděl, třeba lidi si ho dávají někam do sklepa, ale to prý pro med není příjemné. Med by měl být v teple. Že je to pro něj lepší, že čím je nižší teplota, tím on rychleji teda tuhne, samozřejmě. A dokonce jsem slyšel, že je dobré med mít v ložnici, aby se manželé měli rádi. Že je dobré ho umístit do ložnice. Tak tomu bych velice rád věřil. Je to hezký. Kdo by to chtěl zkusit, tak každému dám skleničku, když se napíšou. A ještě když jste říkal takový to, že vás ty včely občerství, že nám dají energii. Já jsem slyšel v nějakých pokusech, že se dává voda na úl, voda ve sklenici a že ta voda se nekazí, že ta voda má takový nabitější charakter. Zkoušel jste něco takového? Ano, pane Jaroslave, zkoušel. Manželka mi to napsala do poznámek, abych to nezapomněl říct. Tak nevím, čím to je zase, jo, nevím. Ale prakticky to mám odzkoušený. Natočil jsem 10 dvoulitrových lahví, dal jsem je doma na chodbu. Mm-hmm. Z vodovodu. Dalších 10 lahví se stejnou vodou jsem dal na 10 úlů nahoru na víka. Za 14 dní všechny ty lahve na chodbě byly kalný. A ani jedna na těch víkách kalná nebyla. Naopak jsem je z chutí vypil postupně. Mm-hmm. Takže tam něco musí existovat. Jestli je to záření, anebo vlnění, anebo zářivé vlnění, tak to jako nevím. Ale rozhodně ta voda se neskazila, takže to bylo pozitivní. Ještě bych se vrátil k tomu medu. Tak nemůžu říct, jestli je lepší v teple nebo v zimě, ve sklepě nebo na půdě. Vycházím zase od včel, protože všechno, co vím, tak vím od včel, jo. Když vznikne včelstvo, usadí se, dejme tomu, do toho stromu dutýho, tak si vystaví směrem dolů dílo. Říká se tomu panenský dílo, to je ten žlutej čistej voz. Kdo toho nejdřív klade? Matka vajíčka, líhne se tam plod a každá ta včelička potom, když se vylíhne, tak po sobě v té bunce zanechává košilku, takovou se mu říká, a ten plást tmavne. A včely dále přistavují a to včelstvo roste směrem dolů. Mm-hmm. A nahoře to dílo tmavne. Ty košilky zpevňují to voskové dílo a do toho tmavého teprve včely ukládají zásoby a víčkují je. Tím, že je ten med zavíčkován, jasně prokázáno, že je ten med zralý a nepotřebují k tomu ani mnozí kontroloři, nepotřebují různý přístroje, aby zjistili, jestli ten med je zralý. Pokud je zavíčkovaný, je zralý, včely to vědí nejlíp. A takhle to včelstvo roste stále dolů, ale nahoře bývá jako chlad už. A četl jsem takovej příběh o chataři, nevčelaři, který při přestavbě své chaty, když otrhal na půdě prkna, tak vodorovně tam bylo usídleno včelstvo. Asi 3 metry do šíře bylo včelí dílo se zavíčkovaným medem. Jo? A v zimě samozřejmě tam mrzlo. Jo? Takže tomu medu to zřejmě neškodilo, že zrovna mrzne. Jo? Světlo medu škodí. Neslyšel jsem to, nečetl jsem to, ale zase vycházím ze včel. V úlu není světlo, ale med tam je. A pokud se med dostane na světlo, tak je to vnějším zásahem. Ale přirozeně se med nedostane do styku se světlem, se slunečním světlem. Tak tam bych byl opatrný na světlo. Med vlastně je to světlo samotný, tak já to chápu. Jako, že pro mě to, co dělají ty včely, to, co sbírají z těch rostlin, jsou nějaké jemné, pro mě takové světelné struktury. Takže já si sám pro sebe, i z té barvy toho medu vidím slunce. Prostě mám pocit, že vlastně tady je to světlo zachyceno a snad i proto třeba Rudolf Steiner, takový ezoterik velký, říká, že
Med je vlastně mateřským mlékem ve druhé polovině života. On říká, že člověk by měl v té druhé půlce života hodně pojídat med, protože on je jakýmsi, je tím, čím bylo mateřské mléko pro to dítě. Taky med se má jít, pokud vím, jako pravidelně, že jo? Nepomáhá to, že když vás přepadne nemoc a vy sníte kilo medu, tak asi to vás nezachrání, že jo? Je potřeba každý den pěkně... No řekl jste to přesně. Řekl jste to přesně, k tomu není co říct. Med není acylpirin, med, říkám to svým odběratelům, jo. Když přijdou chřipková období na podzim, tak kde kdo přijde, máš med, děti mají chřipku. Každý mu to vysvětlu, přesně to, co jste řekl. Med neléčí jako acylpirin nebo injekce anebo kloktadlo. Med je sice zdravý, ale on sám o sobě neléčí. Jeho prospěšnost pro lidský zdraví spočívá v enzymech. On má stovky enzymů a enzymy posilují imunitní systém člověka. A v tom je med zdravý, protože neléčí chřipku, ale posiluje organismus člověka, aby nebyl tou chřipkou napaden. Mm-hmm. V tom je prospěšnost medu, v tom je zdravý medu. Můžu to doložit na příkladu. Měli jsme 3 děti, máme furt, ale už jsou odrostlí, ale byli malí. Každý chodilo do jiný třídy vzhledem k věku, že jo. A z pravidla před Vánoci nebo na podzim v tom listopadovém období v těch třídách ochořilo poměrně velké množství žáků, jo. Ale našich dětí se to netýkalo, ty byly zdraví. A ostatní děti marodili v těch třídách. Bylo to ve 3 třídách různých. A bylo to opakovaně, co bylo doma. Jo. Takže to léčivé působení medu na člověka skrze své enzymy, podporující obranný schopnost organismu, můžeme potvrdit. A jak to je s takovým tím, že se nemá med dát do horkého čaje? Že vlastně ta velká teplota příliš vysoká právě nějak ty enzymy? Ničí enzymy. Mhm. A kolik je teda ta teplota maximální? 45 stupňů se dá, ještě i do těch 50 by se dalo, no. Ale prostě nemá se do horkého čaje dát med. To ten med, tam z něj zůstane jenom to sladidlo, jenom ta chuť, ale chybí ten účinek. Ze snu dvugego žimového pšťůky v úlu vstaly i łapkami kosmatymi oczka przecierały. Dzum, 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 dzum. I łapkami kosmatymi oczka przecierały. Ze snu dlouhého zimního včelky v úle vstaly a tlapkami svými chlupatými očička si protírali. Bzz, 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 bzz. A tlapkami svými chlupatými očka svoje třeli. Vylečaly pšťůlky malé z drevněného úla, s křidelkami zamachaly, zostala matula. Zum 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 zum. Skrzydełkami zamachały, zostala matula. Wyleciały małe wczelki z drewnianego ułu. Krzydełki zamawali, zůstala tam královna. Bzz, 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 bzz. Bzz, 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 bzz. Zamávali křidelky, nechali tam královnu. Bzz. Jak se přezimuje? To mě ještě zaujalo. Vy jste mluvil o té zimě, a tam vlastně teda ty včely žijí 6 měsíců, vydrží, mají delší život. A co tam dělají? Já jsem slyšel, že vlastně jsou v takovém chomáči a pořád jakoby ti, co jsou na kraji, se musí střídat s těmi, co jsou uvnitř, že pořád tak jako prolézají, protože ty na kraji dostávají nápor té zimy,
největší, že jo, jako chrání vlastně ten střed, takže pořád přelézají. Ani v zimě nespějí? Ani v zimě nespějí, ano. Včely neznají spánek, to zná člověk, jo. A domnívá se, že včely tedy taky budou v zimě spát, ne? Včela nezná vůbec spánek. Řekl jste to naprosto přesně, pane Jaroslav. Tak to jsem rád, já jsem to tak od toho dědy, víte, občas pochytl. A děda mi ještě říkal jednu věc, to by mě zajímalo, že to jsem nevěděl, že pro včely je velice důležité, aby občas v zimě byl teplejší den, že oni potřebují vyletět z toho úlu, jenom na ten den proletět se, prostě jako by nějak se provětrat, a že pro včely je nejúmornější tuhá, dlouhá zima, že když ta teplota se pořád drží pod nulou, nebo okolo nuly, oni potřebují nějak nad 10 stupňů, že, aby mohli vyletět, aby je to nezranilo. Tak právě říkal, vždycky litoval včely, když byla taková delší zima, že potřebují ten sluneční den trošku teplejší a hned, oni, že jakmile to slunce trošku je, tak oni se letějí proletět. Nemusí být ani 10 stupňů, může být, pozoroval jsem ty prolety i u kolem 4 stupňů, ale zásadně musí svítit sluníčko. Ale ty prolety nejsou, že by vyletěli za sluníčkem, ale to jsou pročišťovací prolety. Proto děda správně tomu přikládal důležitost, musel být dobrý včelař. Nejenom proto, ale co jste o něm vyprávěl. Protože za tu dobu několika těch měsíců, co nemůžou vyletět do toho ledna, řekněme, nebo do února, tak se jim naschromáždí odpad ve výkalových vacích dělnicím. Jo. Matce ne, protože ta je živena stravou bez odpadů prostě, jo. Ta nepotřebuje kálet, matka. Ale dělnice, jo. A jim se naplní výkalový vaky a oni potřebují ty výkalový vaky vyprázdnit. Takže to je vždycky radost, když si udělají ten prolet. A může být sníh a můžou být 4 třeba stupně, ale vždycky to je, když svítí sluníčko. Může být 10 stupňů, 11 stupňů je zataženo a neproletěj se. Ale když svítí sluníčko, může být 10 stupňů a to je rej. Takže je to slunce pro včely nějakým způsobem důležité? Velice. Oni se podle slunce orientují, i když je zataženo. Na hlavičce mají 2 takhle velký oči z každé strany. Ale tady nahoře, říká se tomu na čele, mají 3 maličký očička. A ty slouží jako navigace. Takže i když je zataženo jako teďka, tak včela dokáže se orientovat podle slunce, směr letu, aby se i vrátila zpátky. A nejenom, ona dokáže i odečítat čas, jak se to slunce pohne třeba za tu dobu, jo. To mám z literatury. Ulítly mi včely z útulného úlu, prostě mi včely zdivočely. Bez nich jsem celý vykolejený, ležím v botách na posteli. V noci se cítím ve snech nesvý, nenávidím celý vesmír. Prostě mi včely zdivočely, no lidi, to se přeci nesmí. Tak už mi včely nevzučí, a když ne mě, tak komu? Těžko jim člověk poručí, hej, včely, leďte domů, opilé polem létají a kytky opilují. Tak už mi včely nevzučí, tak už mě nemilují, tak už mě nemilují. Přeci horší věci, naliju si medoviny ze 2 deci. Přečtu si pohádku o Honzovi, nebo už nám praská v peci. Komáři se zase žení, hledají místo, kam si sednou. O to mám svý včely radši, že můžou bodnout jenom jednou. Stanou se přeci horší věci, naliju si medoviny ze 2 deci. Tak už mi včely nevzučí. Přečtu si pohádku o Honzovi, třeba už nám praská v peci. Těžko jim člověk poručí. Komáři se zase žení, hledají místo, kam si sednou. Kytky jsou losy stírací.
by mohli bodnout za život jenom jednou. Já jsem dokonce slyšel, že kdysi, ale to teďka nepovím kdy, včely neměly ani žihadla. Že vlastně včela, že žihadlo vzniklo až postupně, nevím, jak si to opravdu, to je taková zpráva, na kterou se vás spíš ptám, jestli jste někdy slyšel o tom, že by včely neměly žihadla, kromě těch trubců teda. Existují včely, které nemají žihadla, jsou to samotářsky žijící včely, podobně jako čmeláci, jo, že přežívá přes zimu jenom matka, tak ty nemývají žihadla, ale u těchto včel, u našich včel, včela medonosná, já zase věřím, pane Jaroslave, že ta žíhadla tam u dělnic byla od prvopočátku. Mm-hmm. A žíhadla. Zeptejte se mi na žíhadla. No, žíhadla jsou zdravá. Žíhadla jsou, je to pravda? Jsou zdravá žíhadla? Marek má, ano. A vy si necháváte dávat takhle občas? Ne, já jich dostávám dost natolik, že si je nemusím nechat dávat. Oni mě nasázejí sami. No a co děláte, když vám včela dává žihadlo? Takhle jemně nechtem si ho seškrábnu, nevytahuju ho, protože nahoře je jedový váček, jo. To si vytrhne včela ze svého těla. Hmm. A umírá do 24 hodin. Jo? To se nedá zachránit. To se nedá zachránit, vnitřnosti si vytrhne. Tak neberu ho takhle mezi prsty, aby ho vytáhl, ale musí se nechtem vyškrábnout, protože jakmile se veme mezi prsty, zmáčkne se ten jedový váček a stříkne se tam ještě ten kyselý jed. Aha. Proto pálí, protože ten jed je silně kyselý. A když už to dostanu sem nebo sem. Do sem, oka? Pod oko? Pod, nad. Tak si to potřu čpavkem, protože čpavek je silně zásaditá látka a má tu vlastnost, že proniká kůží. Tak aby se neutralizoval ten kyselý včelí, tak si to potřu tím čpavkem, říká se cibulí a, a tak různě, no ale... A kam jste dostal nejhorší žihadlo? Můžu to říct. No, řekněte. Představte si, jak ty slipy jsou netěsný. Už se mi včely navrací, už se mi včely navrací, už se mi včely navrací. Kdyby tak se mi včely navrací, potom za život jenom jednou. Kdyby tak se mi včely navrací, potom za život jenom jednou. Už se mi včely navrací, už se mi včely navrací, už se mi včely navrací. S tobou směrnou rotací, s nimi mizím v oblacích. Tak, milý pane Václave, čas je takový ten fenomén zvláštní, který prostě funguje. My lidé jsme na něj uvěřili a zařídili jsme se tak, že jsme časem rozčlenili náš život. A čas pro toto vysílání teď končí. Tak já vám mnohokrát děkuju za návštěvu a mějte se hezky. Pořad Dušeka s panem Václavem Uhrem, včelařem, připravili Jaroslav Dušek, Markéta Košťáková a Milan Koukal. A ještě vzkaz pro ty.